připravili jsme, nebo já jsem si připravil a už se mi podařilo vyladit model. Je to Tamiya F103 RM, je to v provedení GT, já teďka jenom narychlo vám vysvětlím to, co už je v textu psáno, jak jsem přestavil podvozek, co jsem tam použil za nastavení, za pneumatiky a pak už si uděláme reálnou jízdu tady ve Slavkovské dráze. Takže když chcete jet vlastně F103, tak v podstatě stačí koupit jenom tady ten konverzní set, což je vlastně přední jakoby nárazník a pak upravit zadní sloupky. Problém je v tom, že ty původní formulový jsou takhle troučky, takže když potom tu GTčkou kasty na to dáte, tak ona se poměrně na tom kýve. Takže jediný, co jsem udělal pro zpevnění celého toho kokpitu, je, že jsem vlastně vzal úplně obyčejný sloupky z TTčka. Vyměřil jsem si je, navrtal jsem je, přišroubovával jsem je ze spodu a mám teďka festovní sloupky jak na zadní nápravě, tak i stejný i na přední. To je jediný, pak jsem si nastavil výšku na karoserii. Baterku, jak vidíte, to tam mám vlastně nainstalovanou napevno. Je to Zippy 4000 mAh, 25 se úplně bohatě stačí, navíc je to baterka velmi lehoučká. Motor na závodě, a který teďka vlastně testuju, je úplně prachobyčejný Johnson. Převodový poměr je 63:23, což je koncový převod 2,7, což je hodně těžký převod. Nicméně motor se dostává ke 100 stupňům, ale to je provozní teplota, proč jsem úplně ideální. Regulátor je Tekin FXR, který je otevřený naplno. A to je snad všechno. Pneumatiky, které jsem tady jel a uvidíte, jak to na nich jede, jsou to bezdušová varianta Ride. A protože je ideální teplota asfaltu kolem těch 24 stupňů, tak mám vpředu i vzadu směs A, což je ta měkká směs. V případě, kdyby se oteplilo, tak dávám na předek mechová kola nebo přestavuju podvozek na mechový kompletně, ale nepředpokládám to, takže teďka to dám do provozu a za malou chvíli už uvidíte, jak jede. Tam je F103 GT s motorem Johnson na převod 2,7. Poslechněte si otáčky motoru. Johnson, 2,7 převod.